Sentai l'objet, faites-vous! Non! Merci, Lopichi!
Ci. Na Olympu snad vidíš, ne? No tyhle jste měl podle GPSky a skončil jsem místo ve Štěměchách na Christovský koupališti. Mám tady pro vás balíček. Pojďte si to nedobřít. Děkuji. Asi ráno. Ale to asi nebude pro mě. Zde stojí ten nejkrásnější. Tak to bude určitě pro mě. Já jako pro tebe. No prostě pro mě. Já jsem to nejkrásnější. Já. Ten nejkrásnější. To bude pro mě. No co chváte, jste se bojí lásky a krásy. No a já si se bojí moudrosti. Viděli jste se nikdo teda. Pro kou? Já teda jo. Ne, že je to přece jen a je pro mě. Protože. Proč? Protože jsem manželka našeho vlád. A to jste věděla něco. Vyjí miláčku, že jsem ta nejkrásnější. Nezahejte, najděte si radši nějakého smrtelníka, já to stejně nemám čas. No to je nápad! Tak pojď, vymírej. Já viděli, bohové a zvláště pak bohyně dovedou být stejně milí a přívětiví, jako hádaví a nevraživí, rozdělili se na Olympu na dva nesměřitelné tábory. Ti, kteří si mysleli o sobě, že jsou nejkrásnější, postavili se za Afroditu.
a ti druzí, co se považovali za nejmoudřejší a nejmocnější, postavili se za Aténu a Héru. A ve jménu, jak už to bývá, nesmyslných ideálů, pak rozpoutal se na Olympu boj, jemuž pamětníka není. Zasvěděli se bohové a snad i bohyně, poznali bláhovost a pošetilost svého počínání a tak na Olympu opět zavládl klid a mír a všeobecné zbratření. Pokud chcete vzdát hold řeckým bohům, prosím, pokloňte se. Oni jsou na to zvyklí. Jak je vidět, sbor dobrovolných hasičů ve Štěvěchách je pohostivý, nebo přináší bohům božský nektar, ze kterého pak mohou se posílit na další a další léta a roky.
A já bych poprosil řecké bohy, já bych poprosil řecké bohy také trochu nektaru. Tak i já si dám trochu nektaru. Tak na zdraví tedy bohů. A až dopijete ten božský nektar, já vás prosím, abyste ještě jednou udělali takové to gesto to na závěr, aby kdo chce, tak se vás mohl vyfotit. A ještě mám pro vás potom jednu takovou zprávu. Samozřejmě, při tom, kolik je tady krásných žen, je ten výběr obrovský těžký, to je na rovně. Já nevím, jestli by měli... Ale nejmladší bohové by do toho nekecejte, to naše rodina sama. To nevadí, teďka po skončení už to vlastně bohyně není. Počkej, já si myslím, že vybrala správně, protože nač mají být vždycky nejkrásnějšími ženami plesu nějaké mladé, svěží, nezkušené dívky. Počkej, to ještě pokračuje. Budeš se přibližovat. Proč by nemohla být nejkrásnější ženou tohoto plesu třeba vrázčitá stařina, že? A já bych si tohle nikdy nedovolil, kdyby to sama o sobě nedávno neprohlásila. Přiznává to sama. Já to dokončím, Martine, hned ti to dám. A já si myslím, že jinak asi vybrala Afrodita dobře, i když Martin je možná zklamaný, očekává nějakou změnu, ale on se s tím smíří a já mu předám slovo. To má je za toho pradětka. To jsem nechtěl, aby to vypadalo jako místa. Tak, bohové, děkujeme.